Zeptejte se odborníků. Pomoc žralok. Oceán, místo oplývající miliony ryb, korýšů a úžasnou záplavou splašku a odpadu. A v těchto vodách žije jeden z nejobávanějších predátorů na světě, žralok. Spíš vás zasáhne blesk, než aby na vás zaútočil žralok, ale blesk není 6 metrů dlouhý a nemá stovky vroubkovaných zubů, takže se vyplatí vědět, jak se bránit. První impuls. Uplavat. Je-li vzdálenost mezi vámi a žralokem dost velká, může to vyjít. Nenapadne-li vás, že by se dalo uplavat, měli byste celý život trávit na souši. Plavete-li poblíž žraloka, až ploucháte, hluk, který tak působíte, predátora přiláká a bude si myslet, že jste něco dobrého na zub. Je-li žralok blízko a nedá se uplavat, plavte mu naproti. Žraloka to sice nevyděsí, ale rozezná útočné gesto a to žraloci respektují. A kdyby to nefungovalo, tak mu dejte ránu do nosu. A ne, abyste se mu strefili do čelisti, také drápejte žraloka na nejcitlivějších místech, očích a žábrách. Jestli nic nezabere, nejlepší a nejjistější způsob, jak se zbavit žraloka, je... Zde leží vypravěč, odpočívej v pokoji.